Skupina 7 dobrovolníků se v úterý 6. srpna pustila do malování bytů v ústopeckém penzionu pro důchodce. Stihli vyklidit, vymalovat, umýt a zpět naklidit 5 bytů. Pracovali bez nároku na odměnu, nájemcím zaplatili jen náklady na materiál. S nabídkou této formy pomoci přišel pastor apoštolské církve Karel Friedrich již před 9 lety. Od té doby pracují v penzionu každé léto. Kromě materiální pomoci má celá akce velký přínos v sociální oblasti. Senioři se setkávají s několika jinými generacemi a vzájemně se obohacují. Členové rady města se sešli v úterý 6. srpna na své 19. schůzi. Město pomůže krajskému ředitelství policie při zajištění akce Den s policií České republiky. Ten se uskuteční ve čtvrtek 12. září a bude určený dětem, studentům i široké veřejnosti. Radní vybrali nejvýhodnější nabídku na rekonstrukci komunikace v ulici Tábory a vybudování nových parkovacích míst. Firma Světelsky nabídla nejnižší cenu – 4,5 milionu korun bez DPH. Úpravy se budou týkat úseku od křižovatky s ulicí Dvořákova po křižovatku s ulicí Vrchlického. Hustopeče se potýkají s nedostatkem hrobových míst. Aktuální stav by pomohlo vyřešit kolumbárium. Zjišťují se podmínky, za jakých lze kolumbárium vybudovat. Je třeba upravit řád veřejného pohřebiště. Zaměstnanci majetkoprávního odboru navrhnou nejvhodnější umístění na zdejším hřbitově. Nabíjecí stanice pro elektromobily bude v ulici Bratislavská. Původní záměr počítal s umístěním v Husově ulici naproti pošty. Ukázalo se, že vybrané místo není vhodné jednak kvůli šikmému stání v jednosměrce, kde řidiči nemůžou ke zdroji nacouvat, a dále kvůli nevyhovující kapacitě elektřiny. Radní města pověřili členy Komise regionálního rozvoje, aby se zabývali přípravou návrhu na vytvoření klidové zóny na nádvoří domu Usinků. Nádvoří by měly oživit stromy i vodní prvek. Vedení města hledá ve spolupráci s Komisí regionálního rozvoje bezpečnější variantu přístupové cesty ke krytému bazénu místo současné varianty vedoucí přes parkoviště. Turistickou ubytovnu v Celném v Orlických horách, která patří městu Hustopeče, si pronajmou skauti ze Žamberka. Za rok zaplatí 15 000 korun, energie a veškeré provozní náklady si budou hradit sami.